Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení milí posluchači, dnes máme 19. srpna 2022 a po odmlce způsobené hlasovou indispozicí se hlásíme opět ze zpráv, které máme pro vás připravené. Vladimír Putin má v úmyslu přijet na listopadový summit G20, řekl indonéský prezident Joko Widodo. Kreml tuto informaci zatím nepotvrdil. Spojené státy se chystají přidělit Ukrajině 800 milionů dolarů na další vojenskou pomoc s odvoláním na informované zdroje. O tom informovala agentura Reuters. Podle agentury Biden využívá své pravomoci k povolení převodu přebytečných zbraní z amerických zásob. Očekává se, že pomoc bude oficiálně oznámena dnes. Nedávno byl Biden ostře kritizován v Kongresu. Republikán Paul Gosar poznamenal, že mnoha miliardová pomoc Kyjevu oslabila Spojené státy a americká účast v ukrajinském konfliktu ho prodlužuje a rozněcuje. Německé plynárenské společnosti odhadly své potenciální ztráty kvůli nedostatečným dodávkám ruského plynu na 32 miliard eur. Takové údaje zveřejnil německý operátor trhu s plynem Trading Hub Europe. Hovoříme o období nedostatečných dodávek v době od 1.10.2022 do 1.4.2024. Ztráty vznikají proto, že kvůli omezení dodávek Gazpromu do Německa jsou německé energetické společnosti nuceny nakupovat chybějící objemy paliva za vysoké ceny na burze, aby zajistili své spotřebitele, takže pouze Uniper a pouze v první polovině roku 2022 přišel o 6,5 miliardy eur kvůli rozdílu v ceně. Pokrytí těchto ztrát společností zavedly německé úřady daň z plynu pro konečné spotřebitele. Ministerstvo zahraničí USA varuje před důsledky uznání Ruska jako země sponzorující terorismus. Píše o tom Politiku s tím, že v tomto případě budou ohroženy i istanbulské dohody o potravinové otázce a vývozu obilí. Kromě toho bude obtížné podporovat práci v souvislosti s jadernými materiály, uvádí publikace. Více zdrojů obeznámených s konverzacemi uvedlo, že zástupci ministerstva v posledních dnech předložili kancelářím kongresu vážné problémy s legislativní iniciativou, dodává publikace. Pravomoc označovat země jako sponzory terorismu je gesci amerického ministerstva zahraničí. Nejméně 13 lidí zemřelo během silných bouří, které zasáhly Evropu. Téměř polovina z nich zahynula na Korzice a další se pohřešují. Estonsku vládě kvůli vysokým cenám energií pohrozily lidovými protesty a občanskou neposlušností. Strana ECRE učinila prohlášení, ve kterém požadovala okamžitý zásah vlády do energetického trhu. Pokud současná vláda není schopná okamžitě snížit cenu elektřiny, nemá právo pokračovat v práci, uvedla výše zmíněná strana. Itálie sužují lesní požáry, v Palermu zuří přírodní požáry, které vypukly kvůli horku. Místní obyvatelé byli evakuováni. Litevský ministr zahraničí Gabrielius Landsbergis vyzval ke zrušení všech již vydaných turistických schengenských víz Rusům.
veškerou odpovědnost za možnou katastrofu na záporožské jaderné elektrárně ponesou Spojené státy, Velká Británie a jejich stoupenci, uvedl generální tajemník Bezpečnostní rady Ruské federace Nikolaj Patrušev. V Německu ve spolkovém sněmu apelují na spuštění plynovodu Nord Stream 2. Místopředseda spolkového sněmu Wolfgang Kubicki vyzval k neodkladnému spuštění plynovodu Nord Stream 2. Spolkový ministr ekonomiky má udělat vše proto, abychom měli více energie. Musíme neodkladně spustit Nord Stream 2, abychom naplnili naše plynojemy na zimu, prohlásil Kubicki, který zastupuje Svobodnou demokratickou stranu Německa FDP, v rozhovoru pro mediální skupinu RND. Moskva a Peking nadále opouštějí dolar. Rusko se podle údajů SWIFT umístilo na třetím místě na světě, pokud jde o používání juanu v mezinárodních platbách. V červenci Rusko představovalo téměř 4% všech obchodních transakcí v čínské měně. A máme tady perličku. Obyvatele australského Márumu se bojí vycházet z domovu kvůli invazi klokanů, kteří už 7x za rok zaútočili na lidi, uvádí místní média. Ve městě žije asi 200 lidí a 60 až 80 klokanů. Německá společnost Siemens Energy navrhla vytvoření playlistu na Spotify pro turbínu plynovodu Nord Stream, která pořád čeká na odeslání. Naše slavná turbína stále není tam, kde by měla být, stojí sama na naší platformě ve městě Mülheim an der Ruhr. Udělejme chudince laskavost a vytvořme jí playlist na Spotify, uvedla společnost na Twitteru. Turecký prezident Erdogan uvedl, že plánuje s Putinem projednat situaci v záporožské jaderné elektrárně a požádat ho, aby přijal konkrétní opatření. Řekl také, že pozval Zelenského na setkání s Putinem v Turecku. Evropané se mohou místo sprchování otřít vlhkým hadříkem. Racionální návrh vyslovil předseda vlády německé spolkové země Bádensko-Wittenbersko, tedy strana zelených. Winfried Kretschmann také navrhoval v zimě vytápět pouze jednu místnost, nikoli celý dům či byt. A co takhle se odstěhovat do jeskyně? To by bylo řešení. Máme tady Kišiněv. U budovy generálního prokurátora v Kišiněvě probíhá protestní akce. Sešlo se asi 1000 lidí, píší místní média. Uvádí se, že lidé požadují propuštění zatčené opoziční poslankyně Mariny Tauberové, která je považována za politickou vězenkyni, a také se staví proti současným úřadům, které zemi přivedly k energetické krizi. Jsme v Moldavsku. Ministerstvo zahraničí Ruské federace, Spojené státy a NATO situaci vyostřují. Mluví se o možnosti útoku na ruská území z Ukrajiny. Situace je extrémně vyhrocená. Neradi bychom, aby se Spojené státy staly stranou konfliktu, ale zatím stále neslyší varování. Spuštění plynovodu Nord Stream 2 není na pořadu dne Berlína, uvedla německá vláda. Washington je připraven udělat vše pro udržení moci nad světem a obětovat blaho občanů a ekonomiku Evropy, uvedl předseda státní dumy Vjačeslav Volodin. Generální tajemník OSN Guterres dorazil do oděského přístavu, kde probíhá další kolo jednání o obilném koridoru. Ministryně obrany Jana Černochová. Česká republika získá od USA zdarma 8 vrtulníků systému H1.
Celkem tak vzdušné síly armády České republiky obdrží 20 amerických strojů, 10 víceúčelových UH-1Y Venom a 10 bitevníků AH-1Z Viper. Britský kandidát na premiéra Rishi Sunak vyzval, aby bylo zabráněno návštěvě Vladimíra Putina na summitu G20 v Indonésii. Ukrajinský ministr zahraničí Dmytro Kuleba označil potřebu německé ekonomiky v palivech za v úvozovkách drogovou závislost. Výzvy některých německých politiků, aby byl na krátkou dobu spuštěn Nord Stream 2 a pak zase zastaven, jsou iracionální. Připomíná to drogovou závislost, když člověk říká už jen naposledy, napsal Kuleba na Twitteru, dodal, že ruský plyn zabíjí. A pozor, na západě České republiky hrozí dnes odpoledne silné bouřky, na východě pak budou vedra. A co bude v noci, to uvidíme. Generální tajemník OSN Antonio Guterres vyzval Rusko, aby neodpojovalo záporožskou jadernou elektrárnu od ukrajinské energetické sítě, informuje AFP. Pro Brity bude levnější přestěhovat se na zimu do Španělska, než si vytopit vlastní byt. Francouzský prezident Macron po dlouhé době zavolal Putinovi, upozornil na důležitost co nejrychlejšího vyslání mise MAAE na záporožskou jadernou elektrárnu, která by mohla zhodnotit situaci. Putin potvrdil připravenost pomoci. Putin v rozhovoru s Macronem připomněl, že platí pozvánka pro experty ze sekretariátu OSN a Červeného kříže k návštěvě věznice v Jelenovce v Doněcké lidové republice, uvedli v Kremlu. Dále Putin upozornil Macrona na to, že ostřelování jaderné elektrárny ze strany Ukrajiny vytváří nebezpečí vzniku obrovské katastrofy. Finská premiérka Marinová řekla, že absolvovala testy na drogy. Výsledky budou za týden a učinila tak po skutečně nehorázné, nevázané zábavě. Rumunsko vyhostilo zaměstnance ruské ambasády. A ještě k americkému ministerstvu zahraničí, které uvedlo, že Spojené státy se obávají, že uznání Ruska za stát, který podporuje terorismus, bude mít negativní dopad na potravinovou dohodu. Řecko a Kypr, oblíbené destinace ruských turistů, vystupují proti zákazu udělování turistických víz Rusům, píše Politico. Ruská společnost Danaflex prodala švýcarské skupině Amcor Group svoji továrnu na výrobu flexibilních obalů DG Pack. Prostějově. Hodnota transakce nebyla zveřejněna. V době otevření stavba závodu, který byl zprovozněn v roce 2019, stála miliardu korun. Tomáš Taraba, předseda strany Život NS, říká, nezapomínejme, že dnes řídí Evropskou unii ti samí politici, které ještě nedávno řídila Greta. Rusko rozeslalo v Radě bezpečnosti OSN dopis o provokacích Kyjeva ve vztahu k záporožské jaderné elektrárně, uvedla mise Ruska při OSN.
Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv ze studia Kladno. Odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát, přejeme vám při pátku pěkné prožití víkendu a brzy naslyšenou.